Areš. Dávaj pozor. To je ono. To je ono, výborný. To je ono. To je ono. To je ono. To je ono. To je ono, výborný. To je ono, výborný pes. To je ono. To je ono. To je ono, výborný. Dávaj pozor. Výborne, to je dobrý pes. Ček! To je dobrý. To je ono, výborne. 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 To je ono. To je ono, pust. To je ono, výborný. To je ono, výborne. To je ono, výborne. Výborne, Aresko. Jasné. Výborne. Výborne, to je ono. Pust. Pust. Výborne, to je ono. Adrž ho. To je výborný. Výborne. To je ono. To je ono. Výborne. Pust. Jasné. Výborne. Výborne. Nadrž ho. Výborne. Nevadí. To je dobrý. To je výborný pes. To je ono. To je ono. Nadrž ho. Výborne. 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 To je ono. Dobre, výborne. Oddychuješ? Hej! Hej! Výborne. Hej! Nadrž ho! Hej!